Představte si místo, kde se každý den rodí technologie, které jsou všude kolem nás. Jsme v Asteel Flash, moderním výrobním závodě, který již 10 let sídlí v Plzni. Připravte se na cestu světem nejmodernějších technologií, precizní práce a jedinečné kvality. Cesta integrovaného obvodu začíná na přímo materiálu, kde každá součástka prochází přísnou kontrolou. Systém ověřuje shodu s objednávkou a po schválení dostává každá součástka svůj jedinečný kód, který ji provází procesem výroby. Povrchová montáž SMT je místo, kde integrovaný obvod začíná svou cestu. Operátoři připravují součástky pro osazovací automat a proces poté začíná tiskem pájecí pasty a automatickou inspekcí. A nyní přichází hlavní hvězda našeho představení – osazovací automat Fuji. Tento robot dokáže osadit neuvěřitelných 70 000 součástek za hodinu s přesností na setiny milimetru. Pro zachycení této úžasné rychlosti jsme pro vás tento proces v našem záznamu výrazně zpomalili. V přetavovací peci teploty dosahují až 250 stupňů Celsia, kde se pájecí pasta mění na dokonalé spoje pod ochranou dusíkovou atmosférou. Následně se provádí 3D optická inspekce, která odhalí i ty nejmenší chyby pájení. Na oddělení THT operátoři ručně osazují součástky dle digitálních instrukcí. Selektivní pájecí stroj pracuje při 310 stupních Celsia a vytváří perfektní spoje. Následná optická kontrola ověřuje kvalitu každého detailu. Ve funkčním testu specializovaný adaptér kontroluje napěťové úrovně, proudové odběry a další parametry. Pouze desky, které splní všechna kritéria, postupují dál. Oddělení BoxBuild dává produktu finální podobu. Operátoři propojují desku s dalšími komponenty, instalují ji do šasy, připojují kabely a konektory. Následuje závěrečná vizuální a funkční kontrola. Produkty podstupují zátěžový test ve zvýšené teplotě, který simuluje dlouhodobý provoz. Tento krok garantuje spolehlivost zařízení při reálném využití i po letech. A tak končí cesta našeho integrovaného obvodu v Asteel Flash Plzeň. Z malé součástky se stal důležitý prvek, který pohání moderní technologie všedního dne. S nadšením pro detaily, hrdostí na naši práci a vědomím, že vytváříme něco, co má skutečný smysl.